Dobrý den a krásný den vám přeje váš český král hry Age of Civilizations 2. A jako každé úterý jsme u třetího dílu za naše Slovensko. Respektive natáčím to v pondělí, ale říkám, že je to úterý. Každopádně zítra si jdu pro vysvětšení. Co vy? Jak se cítíte? Máte dobré známky? Napište do komentářů, jak jste na tom. Já jsem na tom celkem slušně. A jo. Mimochodem, jak si užíváte léto, já vím, že to se teďka nehodí do toho videa, ale já to chci mít trošku jako, aby jsme byli takový jako blížší si, jo. Jak si užíváte léto? Já si ho užívám perfektně, jsem celý den venku, takže teď jsem si našel čas, abych natočil vůbec to video, protože jinak jsem furt na zahradě a něco kutím, že? Tak jo, každopádně, v dnešním díle bych měl v plánu za A plán dnešního dílu je za A udělat si alianci s Litvou, což by se mi mohlo docela povést. Potom dobít si tedy na Balkánu nějaké státy, respektive Bosnu, tu chci. A potom zlepšovat vztahy tady s Českem, s Bavorskem, s Benátkama a Salzburg dobít. To je tak můj cíl asi. A ještě se podíváme, co se děje ve světě. Takže Francie tady furt ve válce s Anglií. Kastilie ta tady čiluje. A už se mi konečně objevily tady ty státy v Severní Americe. Ale jsou to furt kmeny, takže ultimátum jim poslat nemůžu. No a Byzantská říče už zase získává svoje staré území. No. V minulém díle teda se mi podařilo podmanit si Rakousko a ještě k tomu mám alianci s Polskem, takže myslím si, že je docela úspěch. No ale v dnešním díle tady mám úplně jiné plány, takže lepší výzkum. Jo, jako vždy budu muset asimilovat. Tak. Klasika. Počkám pár koleček. No a kde mám armádu, kam všechna zmizela, no to je jedno. Ještě se podívám, co se děje v Africe. Tady u kolonii. Ale to je mě vůbec skoro neřeší, jako nemají mě rádi, ale nějak nejsou agresivní, takže to je paráda. Ty mohl bych někomu poslat ultimátum? Já stejně nemám žádný vojáky, tak tyhle Saruman tady, no to je jedno. Takže bych asi začal verbovat vojáky. Jsem si tak vypozoroval u toho Davea a takhle. Že on kliká nějakou klávesovou, jo, v, aha. Klávesovou zkratku na verbování, je to rychlejší. Tak to taky začnu používat. U koho jsem řekl? U Davea? Ne, u Davea ne, u Jacka. WTF, proč jsem řekl u Davea? No, to je jedno. Tak. OK. No a teďka jdu asi zničit Bosnu, takže vyhlásím válku. Spojence nemá, takže to je pohoda. Tak. Ty vole, 5000? Zděláš srandu? To kde si vytáh? Já nevím, já jsem furt zvyklý. Já se budu muset zvyknout na tu zkratku. Tak. Yes. Tak. Sakra. A mám to. Tak ne, no. To je blbec. Tak. Ty vole, ale... To je do hajzlu. No. Ne, ty kráso. To tak nesnáším. Takhle se tady s nima nahánět, ty vole. Tak, konečně.
Doufám, že natáčím. Takže si zaberu teda Bosnu. To už jsem skoro jak Rakousko-Uhersko. A ještě to budu muset asimilovat zase. Fúha. Jo, úplně jsem zapomněl vylepšovat ty vztahy s tou, s Litvou, to je blbé. Jo, oni se mnou zase ukončili vztahy, aha, že jo, proč ne? Já nechápu, co se na tom baví, jako jestli je to nějak, jako, uspokojuje se mnou ukončovat vztahy furt, ale furt se mnou ukončují vztahy, ty vole. Dost mě to sere. Tak. Teďka pošlu vojáky k Salzburku. Výborně. Ultimátum oni by asi nepřijmuli, protože nemám skoro žádnou armádu. Jsem ji úplně zničil tady, nebo Rakousko mi ji úplně zničilo. A Valašsko. Kdo je vůbec Valašsko Vazal? Jo, Polska. OK. A tak, můžu zkusit jen poslat ultimátum. Ah, nepřijmuli. Tak. Takže si to vezmeme. To je kurfiř nebo není? Není podle mě. Počkej, kde? Jo, to je jenom princ. To Polsko se docela rozrostlo. Kdy vůbec dobili tohle, to se nějak... To už nebylo od začátku. Já si nepamatuju teďka nějak. Jo, počkej, takhle, jo, jasně, to si zalivo, no jasný. Tak. Takže i takový ten malý stát mi zničil můj armádu. Asi si začnu připadat špatně. Tak. Tady vezmu odvedence. A je to. Výtečně. No a teďka začnu vylepšovat ty vztahy kurevsky rychle, protože jinak mě dost, jak mi to dost zhorší den. Taky mě napadlo zničit tady tuto jednu provincii té Osmanské říše. Já mám nějakou armádu tady, jo, jenom 50, no to je jedno. Jenom 50, já jsem si myslel, že tam mám třeba nějaký, tady 6 tisíc, jo, v tom Dánsku, já tam mám jenom 57 vojáčků, tak to je jako, nic není. Zase asimilace. Tak. Takže navrbuju tady nějaké vojska. A vezmu si tohle osmanský. Tak. Nádhera, oni to přijmou si myslím, ano. No a ty jo, co teďka? Litva je furt nasraná. To jsou fakt úplně debilové, ty vole. Já si dobiju, já se asi vykašlu na aliance, jenom je dobiju. Protože to jsou úplně mentálové. Jo, já jdu doma na Litvu. Jako já tady nebudu se jich doprošovat vlevo aliance furt dokola, když oni mi furt potom ruší vztahy, tak kámo, jakou to má, jaký to má jako smysl. Takže naverbuju tady vojska prostě. Takže já si povolám Polsko. To bych jako mohl docela. Asi jo. Ale třeba až po nějaké době, jakože. Chci si takhle dobít Ukrajinu a pak třeba povolám Polsko.
Byzantská říše, vojenský přístup. Ale oni se chtějí dobít ty starý území, to je pěkný. Počkám do nějakého kola 460 a pak se pustím do války. Právě jsem se málem rozsekal na svůj židli. A to je jedno. Tak. Francie se mnou bude vše vztahy, nebo co? Asi jo. Why not? A jdeme na tu Litvu. Takže vyhlásit válku. Furt jsou ve válce. S kým jsou ve válce? Co pa to je? Riazaň. Jo, oni už vyhráli asi. My jsme mohli ještě někoho se... Hele, zle... Kazaňský chanát. No to je, oni jsou v válce s Kazaněm, ale s kazaňským chanátem ne, okej. No to je jedno, prostě jdu vyhlásit válku a konec. Boom, vyhlásit válku. To jsem sice neplánoval v dnešním let's play dělat, ale je potřeba to udělat. Tak. Polsko se mnou ukončilo vztahy za to. OK. Ale je mi to nějak jedno. Já chápu, že Poláci je měli rádi, jo, že spolu měli takový přátelský vztah, ale když ne, tak ne. Tak. A i Polsko tady má nějaký nároky na nějaký území, ne? Asi. A nevím. Tak. Výborně. O, ne. Teďka bychom mohli dát mír, že jo? Když narazím na první problém. Tak. Tak já tady spojím ty vojska dvě, že jo? Doufám, že tady nemají už nějaký moc velký. Teďka pošlu tohle. Oni přijmou, ale ne, nepřijmuli. Ale ne. Možná by se hodilo, kdyby jim někdo poslal jako válku, ne, kdyby jim někdo vyhlásil válku, tak. A ještě tady budu verbovat teda, protože to je špatný. Tak. Tady pošlu tisícovku dozadu. Jo. Tyhle pošlu sem. A tyhle sem. Jo, tyhle nemůžu poslat, aha. No to je jedno. Tak. Výborně. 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 Zatím se mi daří přímo výborně. Tak. Teďka pošlu tady část pro jistotu. No a jo, tyhle pošlu sem, že jo? Logicky a tyhle rozdělím takhle. Jo, takhle. Nádhera. Tak. Technické body nahodím. Já dneska jsem takový unavený. A to je jedno. Já vždycky něco řeknu, pak řeknu, to je jedno, ale to je jedno. Jo, tyhle rozdělím a zase pošlu ještě nějakou posilu, kdyby něco. Ty a to Polsko tady, já myslím, že bychom to Polsko taky si mohli dobít trošku. Jakoby, ano, byl to spojenci, zachránil mi život, ale koukně teda to, nesnáší mě už. To jsou svině. Ne, protože jsou chábři s Litvou. Asi proto, ale
To je jedno. Mají být chápci se mnou. Tak. Pošlu takhle. Ale jako docela se mi daří tahle válka. Co si budem? Ale ne. Možná by se mohli už uzavřít mír, ale nevím. No. Tak ještě chvilku povedu válku. Jako chtěl bych mít aspoň tuto území, takhle nějak. Co si budeme, jsme Slovani, tak je lepší, když okupujeme slovanský státy, než nějaký západní, jsou nudný státy. Takový ohran státy, Francie a takhle, koho to zajímá. Ale tohle jsou státy, Litva a prostě paráda. Tak. Naše Slovensko se v skutku dobře rozrůstá. Co si budeme tak v těch minulých dílech, tak jsem vždycky o takovej kousíček jenom rozrostů zemí. Ale tenhle díl jako... Tenhle díl s větším území asi o tolik jako za celý ty dva díly, tyjo. Jo, tady ještě na verbu. Ne, tak nic, nemám body. Já nevím, co říkat, tyhle, to je strašný let's play, když nemá člověk co říkat. Takže posílám vojsko na provincii číslo 23. Ne, jak jsem, já nevím prostě, nevím, co já mám říkat. Prostě jde to, jako. A vypadá to v skutku dobře, protože už jsme je teďka rozpůlili, takže... Takže je to jako třetí říše ke konci války. Když ji rozpůlili. Tak. Máme Moskvu, to je fajn. To mi udělalo radost. Tak. A Litva přichází o svoje poslední provincie. A skončí v propadlišti dějin asi. No ne, já asi nebudu moc zabrat úplně celý. Kurňa. Tady vytáhli nějakou armádu, co měli zastrčenou v kapse. Takže musím pohnout. Ou. A dobrý, to už nemůžu zvrátit snad válku. Do prčic.
to povolali vole sedláky, aby to ještě otočili, ale to už prostě nemají šanci. Když tak tady na verbu ještě vojsko, tak. Dobrý. A jim tady takhle naběhnu. Jo, to bude v pohodě. Tak. Jo, pohoda. Jenom doufám, že teďka budu první. Zase. Jestli nebudu první, tak si vezmu mozku, to je mi jasný. Ano, nečekaně. Cože, oni mají ještě území tady? Tak. Jinak ho prostě nemůžou vzdát. Ne, oni ti tam pošlou. Vojáky, takhle, že jo. Aby dělali prostě burdel. No jasně, tak. Oh, konečně. A teďka ještě obchodní požadavek Švédsku. Aby mi povolili je úplně dorazit. Tak. Takže vojenský přístup. Ne, vy mi dejte vojenský přístup a já vám dám za to 9 000, to jim stačí. What the fuck? Tak pojďte. Takže už mají jenom dvě provincie, že? Tři? Kde pak ještě mají tyhle? Jo, ještě ta, jo, to je ta, co si dobili, jasně. Tak. A máme je. Tak tě máme, parchante. Pan Morello je pěkně nasraný. Tak a konečně můžu zabírat, takže vezmu si tady území Ukrajiny. Potom Moskvu by jsem bral docela. A pak takhle pěkně za Polskem. Tak. Takhle nějak. Co je tu to zastat? Nevím, co si vezmu potom. Tak. No. Já myslím, že dobrý. Slovenská říše se pěkně rozrostla. Ale to Polsko. To Polsko mě tady štve, takže... Já opustím Alianci. Asi, jo, Byzantská říše, ta už má svoje území zase zpátky. Neapol, ta tady chce asi udělat Itálii. No a... Já teď, ty kráso, minus 95. Huha. Já jim pošlu dárek. Já mu pošlu 25 korun. Aha, a on je to nasral, tak mi vyhlásil. Ne, to je Novogrod. Dáme mír. Máte 6 provincií, tak si musíte dovolujte. Ty ve mě, podle mě mi za chvilku ten řád německých rytířů vyhlásí válku za chvilku. Ty kráso. No. Jako moc oblíben tady nejsem mezi státy. A ještě k tomu, když teďka opustím Alianci. Tak to bude něco. Tak jo. Takže teď je na řadě náš spojenec Polsko. Je mi líto Polsko, ale... Ještě ten si kejchnu, pardon. Je mi líto Polsko, ale seš na řadě asi, no.
To je on už to má 26 minut, aha. No jsme to tady tolik moc nestihli, tyjo, v dnešním díle. Jenom válka s Litvou a opuštění aliance. To je všecko, to mi trvalo 26 minut. To ne, to dáme ještě chvilku něco. Pošlem aspoň vojáky na hranice tady k Polsku, tyjo. Tak. Už tady vojáky, to je to, co udělám. A ještě jsem si měl najít nového spojence. Byzantská říše. To bude můj nový spojenec. Co vy na to? Yes. Tak máme novýho spojence. A bude to lepší spojenec než nějaký Polsko. Francii, to jako nevím, jestli chci úplně alianci s Francií. Jelikož, co si budem? Není moc spolehlivá. A, už mi vyhlásil válku Valašsko zase. Valašsko vyhlásil, ty krávo. No, to povolá Polsko, vole. Jsem v prdeli. A Bavorsko. No. Tak to jo, vole. Takže určitě... S kým je ve válce Byzance? S Milánem. Takže já povolám Byzanci. Určitě ve válce s Valašskem. Ne, počkej, je Valašsko, ale asi nemůže povolat Polsko, pokud se nemýlim. Takže povolám Byzanci. A ve válce s Bavorskem povolám Rakousko. Tak. Super. A teďka ty jo, musím tady udělat rychle nějakou obranu. Je dobrý, že mám ten Salzburg a ty tam mají nějakou tu kasárnu vojenskou, takže to je super. A za chvilku mi dojdou bodíky a já budu nahranej. Tak. Teďka zase tady u Valašska na verbu. Aha, tam nemůžu. Super, došly mi bodíky. Ajajaj. A dobrý, Valašsko nemůže, to už nebude tak silný. Hele, dokud mi nevyhlásí válku Polsko, tak je to safe. Jo. No. Dobrý. Dobrý. Dobrý, to půjde, to půjde. Teďka už mám nějaký ty finanční rezervy, takže... Jo, Rakousko je ve válce teda s nima. Nechtějí nezávislost? Dobrý, nechtějí, to jsem rád. Já si potom... Bavorsko domestikuju, ochočím. A udělám si z nich vazala, protože... je potom budu používat tady jako takovou bránu se zbytkem Evropy. Nebo ne bránu, zeď teda. Tak. Ale ne, Polsko mi vyhlásilo válku. Tak. A jsem v hajzlu. Já jsem tady vůbec nestihl asimilovat. Ty vole. Tak to pojede z kopce pěkně, ty jo. Jak teďka můžu ještě vést válku proti Polsku? Já tady musím někoho povolat proti ním. Kdo pa nemá rád? Švédie nebo je rádi? Švédi, nechcete si dát Polsko? K svačině. A ty mi asi nepomůžou úplně. No, ty vole. A jak tohle dopadne? To se dozvíte v následujícím díle. Uvidíme se za týden. Dobrou noc.